Plynule přejdeme do Čebína, který hraje první B třídu Jihomoravského kraje a poté, co se nakonec se závěrečným výpětím v soutěži první B třídy udržel. Bohužel z Čebína nemáme žádnou aktuální obrazovou reportáž z posledního právě skončeného ročníku, neboť na stadioně je pro invalidy špatný přístup na boční tribunu u plotu. Ještě horší je na protější straně pro neupravený terén a byť schůdná je tribuna na čele hřiště, ale natáčet fotbal dospělých se nám jeví z tohoto pohledu nepřirozené. Až barbarské. Takže jsme sáhli do našeho archivu a našli jsme v něm záběry ze 4. března 2003, tedy více než 20 let staré, kdy proti sobě hráli v Kuřimi FC Kuřim ve fialových dresech a FC Čebín v zelených dresech vzájemné mistrovské utkání. Tak se na to podívejme. 14. března se hrálo první kolo, celkově tedy 15. a Čebín doma prohrál s Lokomotivou Horní Heršpice 0-1. 25. března se hrálo 15. kolo a Čebín v něm remizoval v Kunštátu s jejich Bčkem 0-0. 16. kolo hráli doma s Lilikovicemi a prohráli 2-3. Branky Čebína dali David Haman a Tomáš Marban. Děkujeme. 9. dubna se hráli 17. kolo a v něm prohráli 2-1 v Ráječku s jejich Bčkem. 20. dubna v 18. kole prohráli doma s FKD 0-1. 20. dubna prohráli v 19. kole 7-1 v Babicích nad Svitavou. 30. dubna ve 20. kole poprvé na jaře vyhráli 2-1 s Bohdalicemi. V 21. kole 6. května prohráli 7-2 v Podolí. Ve 22. kole opět doma prohráli, tentokrát je 0-4 s Mědlánkami. V 23. kole 20. května doma porazili Veverskou Bytýšku 2-1 ve velmi důležitém utkání. Branky dali David Haman a Patrik Kučera. Ve 24. kole 28. května v Brně podlehli Svratce Brno B 3-2. Branky Čebína dali Lukáš Sláma a Jonáš Morkus. V předposledním kole, tedy 25. porazili Rudici 2-0. Branky Čebína dali Matěj a Jonáš Morkusovi. V posledním kole porazili poslední Slavkov u Brna ve Slavkově 0-5. O branky se podělili Milan Malý, Matěj Pleskač, Matěj Morkus, Jakub Olexa a Jiří Schettenberger. Do posledního utkání nastoupili v sestavě, když v brance byl Radim Kisling se 70. Dvojku v poli měl Petr Šebesta, pětku nosil Milan Malý, sedmičku měl Jiří Šíp, osmičku měl kapitán Patrik Kučera, jedenáctku měl Lukáš Sláma, dvanáctku měl David Haman, čtrnáctku měl Matěj Morkus, osmnáctku měl Jonáš Morkus, devatenáctku měl Jakub Olexa, dvacítku nosil Matěj Pleskač. Mezi náhradníky jedničku měl Jakub Winkler, trojku měl Milan Fitz, čtverku měl Jiří Schettenberger, šestku měl Luděk Beránek, patnáctku měl David Valášek, šestnáctku měl Miroslav Kozumplík a jednadvacítku nosil Tomáš Hort. V závěrečném hodnocení skončili 14. 15. byla Veverská Bytýška, se kterou však mají lepší zájemnou bilanci, takže se v první B třídě udrželi na skóre. Z něho přeboru Brno venkov se stoupila FC Veverská Bytýška.